Vítám vás u dnešního videa, které se bude jmenovat Megabots teďka začne točit. No, takže hnedka si takhle pojmenujeme svět. Napíšeme tam třeba Megabotsův Let's Play. No, tak, máme to. A teď dáme více možností světa, dáme zdroj pro generátor světa, dáme tam 4, 5, 6, 5, 5, dobře, další 4, 5, 5, 4, 5, 5, tak. A třeba ještě blablabla. Ano, vytvořit nový svět, tak. A jdeme tvořit. Když to je moc dlouhý, tak to může bubnout a spojíme se úplně ničem, ale No, takže jsme tady v nějaké krajince. Máme tady nenačetlý čangy. What? Viděli jste to? Tam zrovna spadl písek. No to je jedno, my jdeme natěžit dřevíčko. Schody do nebe. dřevo je za tebou. Kdo je za tebou? Dřevo. Je tam. Já jsem slepej. No jednak byl bych moc rád, kdybyste na toto video udělali nějaký třeba se napsali, co mám zlepšit, nebo něco takového, nebo abych natáčel třeba jiný hry nebo něco. No to zase na vás moc spěchám, když je to první video. No tak třeba budu natáčet další video z Minecraftu, až tam budu mít aspoň za 5 dní aspoň 10 zhlédnutí. To mi bude úplně stačit, abych natočil další video. Nebo aby tam aspoň byly nějaké lajky. No. Stačí 2. No, stačí 2, přesně. Jinak točím tutoriál. Tady s kamarádem Michalem. Pozdrav. Hola, hola. To je jeho pozdrav, ano. Ne, není. Tak jaký je tvůj pozdrav? Zdravím všechny kotičky jako... ne, sakrýš. No to je jedno. No takže už se jdeme zabývat do hry. Tady už máme 17 dřevíčka syrovýho. No tak myslím, že dotěžíme tenhle strom a budeme vyrábět crafting table. Všechno možné. A všechno možná, ano. Počkej. Kamarád mi teďka říkal, že něco. Tak počkat. Ano, kolik natáčím? Minut. Já teďka nevím, jestli se to průběhem, až budu točit videa, bude se to nějakým lidem líbit, tak bude to jako, aby byly delší ty videa. Jo, možná jo. Dobře. Krafťáka. Co? Co jsi to udělal? Tak, dobrý. Buton nechci. Chci krafťák. Double video power. Na co to meleš? Dvojitá videosíla. A jo. Dobře. Asi si urobíme krumpáčik. Tak. Natěžíme crafting table. Natěžíme? Ano, natěžíme. Máme ho, dobrý. Hopla. Tady je hnedka kamíneček. Železo. More železo. To je nějaké blbě vygenerované.
Kde? Tady. Trochu. Tam roste strom. No. Fail. Fail. Natěžíme si hnedka uhlíčko. Dáme zpátky sem tu hlínu. A natáčíme 4 minutky, takže máme hodně časíku. Můžeš to ten mobil položit klidně. No a doufám, že tady nebude příšera. Dobrý. No dobře. Tak, ještě to prozkoumáme. No tak se natěžíme ještě víc kamínů. Ještě asi kamíny. To je jedno. Já vím. A to... Kolik minut nahráváme? 6? Dobře. Lava. And the lava, my god. Oh god, lava. Oh god, lava. Pink. Lava nechce mizet. Jo, já vím. Já to znám, Pepíčku. A nejsem Pepíček. Vážně? Ne. Škoda. Chce zmizet. To je zlá láva. Trošku. Trošku. No, tady odtud kapala láva nebo někde. Něco. No radši to nezkoušej. Fail. Kruci. Kolik minut? 7. Dobře, řekni, až bude 14. Co? Jo. Nic, my se tady domlouváme, jo? Juhi! Písa. Fail! Písa. Ho jsem trochu nevychytal. Už to nedělej. Jako proč? Mě to baví. Teď je to zabije. A teď mě to zabední. Jupi! Tak se chceš zabednit. Hehe. Zabednit Wow. z toho železo. A jedno. To už je jedno. Fakt je to fakt. V Minecraftním světě je toho ještě dost. Chvilka klidu. Já nevím, co bych říkal. Co bych měl říkat? Jinak. Kolikátýho vře vlastně? 4. srpna. Je 4. srpna, dobře. A ten den jsme začali točit. To je legendární den, 4. srpen. Au! Zatracený písek. Posranej písek. Hele, železo. Teď uvidíte můj krásný taneček. Počkejte. Železo. Tu. Kruci. No nic. Počkej. No. Blbej pohled. Takže teď picnem crafting table a urobíme si kamenný krumpáček. Devět minut natáčíme, takže ještě máme asi tak, řekněme, 6 minut, aby bylo 15. Ale už se začíná stmívat, takže já bych tady moc dlouho nebyl. Ale zabedníme se zatím tady. Tak počkat. Podíváme se, kolik je hodin. To nevá, to odkopám. Ještě je docela sluníčko. Docela. Úplně docela. Kolik mám toho písku? Moc ne. Tak se vyhrabem nahoru. A někdy se zabedníme. Ano. Doufám, že najdu nějakou vesničku. Ještě je docela světlo. Docela.
Hele, tam je skynka. Půjdem tam? Jo? Nebo nějakou vesnici? Na těch horách by se mohl to usídlit. Tak jo, ale já nejdřív chci najít vesnici. Ty se generujou dost málo. No co vím, štěstí. těžko. Já štěstí nemývám. Já chci vesnici. Kolik minut? Kolik? 10 minut, dobře. Ještě máme 4, no možná 5. Ale nejvíc 4, hele, vesnice. Vylezeme se na povrcholek. A vidíme nádhernou vesnici. Jo. Jo, kovárna, tohle? To není kovárna. Ale bude, možná. Jo, bude, tady bude, myslím. Já vás zachráním, vesničánci. Já vás zachráním. Velký megavác vás zachrání. Megabát vás zachrání. To jsou ale zlí lidičky. Je tady normálně vyplavali. Tak. Najdi kovárnu. Kruci. Najdi kovárnu. Proč? To je to, tam jsou věci v té kovárně. Jaký? No, Já vím, jaký tam jsou. nějaký. Ale rychle musím najít kovárnu. To jí možná není. Faul. Každé věci. Hej, to je dvojdům. Tvoj dům? To je dvojdům. Jak to? Dvojdům, to je spojený. Hustý. Tak už vím asi, kde se zabydlíme, dobře. To je úplně vytopili. Jak jsi tam zabili? What the fuck? To je lava. In lava. Točka. Nebudeme bydlet v Kadiboudě. Mám bydlet v obrovském baráku. To je spojený s dalším barákem. A to je právě Oh yeah. to je tento barák. Zrovna tento. A tohle je asi všechno, co v tomhle videu uděláme. Tady se No, takže asi... Ahojky. zabýváme. Tada.